Zdravím vás, lidičky, u mikrofonu na srdce.cz. Moderovat, to je Medal of Honor. Warfighter, nebo Warfighter, tak to myslím. Dneska budem honit. Sorry za ty lagy, já si to budu muset trošku stáhnout. Tady máme vlastně z informátora. Tak, nelaguj. Ah, shit. Fuck. A to jsem to jako nestříhal, abyste si nemysleli, že... Hit, jeden. Čukaša. To je strašný lagy tohle. Tak už nasedni, tady máme cíl. Ach jo. Tak jo, jedem. Jinak hraju to na gamepadu výjimečně. Protože na té klávesnici se mi to nedaří. Ne, že by se nedařilo, ale je to takový divný. Jsem zvědavý, jestli to tady s Tomem Pritchardem. Myslím, že se jmenuje Tom. Cikáni, běžte, máte doma jídlo. A Octavie. Jestli to udělám na poprvé, což by bylo velmi dobře. Tady dneska, když jsem to zkoušel jen tak bez natáčení, tak mě připadalo, že by se dal sejmout. Ale což vám hra nedovolí. Taky doufám, že mi to nespadne. Pospíchám. Doháje. A nebo že mi neujede. Jsem se zbrzdil, leknul jsem se vlaku. Šitka. Ptáci, nedá si někdo slepičí polévku? A prší, koukejte. Oháje. No tak. Jedu. Nebo nám ujede. Teď doleva. Ne, autobus ne. Kurňa. Nestihnu asi. Tak jo, první opakovací, ne? To je ofousy. No. Takovej kousek, jo. To si děláte srandu. Země. Tak co je? Vidíte, že to je... Kurňa. Vidím poprvé, že tady snad prší. Takže je to... Kurňa, o to těší. Už mi zase ujíždí. A když jsem to jel na nečisto, tak jsem to jel dvakrát lépe, než teď jedu. Taky na gamepadu. Jinak chci upozornit, že na svém kanále, channelu, no, teď to tady všechno oklepu. Mám aplikaci... Jakoby, do prdele. No tak jeď, nebo mě zase ujede. Výpadni, ještě že tu je zácpa. Na emulaci na Xboxový ovladač funguje to i na
jiné ovladače, prostě to je jedno, no super, a teď jsem v prdeli. Oh, yeah. Tak s tím jsem nepočítal, moc kecám a málo píšu. Sraný auta, vypadni. Bez babičce nákup, uhněte. No tak, neslyšíte? Taky bych mohl troubit. No, přestalo nám pršet, začalo svítit sluníčko. Tohle to je vyhejbání. Tak jedu po dobré straně. Ah, shit. Zase splet směr. Takže po třetí. No jo. Nesmím si to splect. Doufám, že... A taky další věc. Že do toho moc neřvu. A hlavně, že jsou slyšet i sakry zvuky. A proto tady bude až příští týden. Protože mám svoje povinnosti, musím něco zařídit, takže to nepůjde. A za další, tohle to natáčím v noci. Takže tento díl to bude jenom tahle honíčka. A zítra nebo pozítří, prostě ve středu, bych začal aplaudovat, nebo už by to tam, no. Nechce někdo? Mají tady veletrh. Já bych zpomalil. Aplaudovat Need for Speed, pokud mi ho nesmažou. Protože to je taky od EA. Oni prej vyčmuchají poslední dobou. Electronic Art, úplně všechno. A medal to samé. Vypadni. Takže se bojím, aby mě to nesmázli. Což by byla velká škoda. Dělám to zadarmo, tak by snad nemuseli. Propaguju jejich vlastní dílo. To bylo o fous. O, teď jsem si to málem spletl zase. Auta. No a teď se mi tam nasere ta plechovka. A je to zase v prdeli kvůli tomuhle, že? Jasně, ještě jsem zabočil prej špatně. Dám, dělovou ránu, já. To je prej ono, Preacher, to je. No jsem zvědavej, co jsem koukal na Matrixe. Pak je, do prdele. Jeď, ty vole. Já to nechci už opakovat, nechci. Uf. Pak je další honíčka. Někoho zmlátíte nebo co? Musíte ujíždět, protože po vás jde snad ruská mafie. Oh, gumy. Nepotřebuje někdo gumu? Pro vlastně bezpečí, že jo? Somálci a cikáni. I když tohle je vlastně asi mistra slovo, ten Somálec. Kuřecí polévka další. Nebo kuře na smetaně. Já bych ho chtěl sejmout kurňa tady. No, jsem zpomalil, měl jsem příležitost. Tady v tom úseku už se dá sejmout. Někde. Teď nevím přesně, jestli tady to myslím, už
pokud jedete. Nebo ne? Jo. Alright, vypadni. Motorka. Tady bych ho chtěl srazit, to by byla šlupka. Pryč, jeď. No, já vím. Už je skoro pryč. Tak, teď bych ho mohl dostat. No tak, vypadni. Tak co tady? Oh, ne, já ho snad nesundám. Tak to bylo o malej chloupek. Toto. Vypadněte, vypadněte. Dej mi můj telefon. Cože? Držubu. Co jste mu to udělal? Yeah. Tohle tam ušetřete. Tom. Preacher. Jo, tak jmenuje se Tom. You're in the hospital in Madrid. Can you hear me? Oh, yeah. Ještě dám asi jednu misi. They're all right. They missed their train. Lena? Mluvám se, ale příště to trošku stáhnu, aby to nebyly takový lagy. Nevím, kvůli čemu to je. Bella. Daddy. Tati. Yeah. Hey, baby. Moje dítě.